Já jsem úplně malinký, já jsem malinký proti tobě úplně, ale brutálně malinký. A jsem, mám modrý křídla? No. Máš modrý křídla. Dobrý, jsem si vybral pěkný model. A, no ale jsem ještě na zemi a už tě před to předlítávám. Jo, předlítáváš? Jo. Jo, já tě vidím, no. Tak to zvedni, já se pokusím tě dohnat. Zkus letě na minimálku, jestli to dáš nějak. Jo. Já jsem si trošku počaroval s tím... Hele, já sedím vzadu, aha. Já jsem si počaroval trošku s tím snímáním té pohybu, já jsem to byla citlivější. Tady to naklánění hlavy. Aha. Mně se mi zdálo, že to bylo málo citlivý a rychlost mám teď pořád stejnou. Už 180. Zase v pádu. Jseš nízko, že docela? Jo, celkem jo, no. Mhm. Aha, ty máš z té hlubavě, jak máš tu virtuální realitu, že? Ne, já jsem už jako zvyklý, 200, čekaj, už jsem... Já trochu se zpomalil. Já si předletím, já to zkusím zabrzdit. Nevadí, proleď kolem mě. Budeme tady dát kraviny na dědinu. Dobrý. Hej, brutální. Těsně nad cestou, vidím tě. To bude pěkný. Dobrý. Tam seš. Bude velký boom možná, ale bude velký boom. Ne, to vyberu to a dívám se na tebe u toho, to bylo dobrý. Já jsem to viděl, jak to tam škrkal s tím, co jsem po zemi. No, to se řídí dobře celkem. Já jsem pod tebou. Pokusím tobě trošku... No už tě vidím. Já tě vidím. Já mám úplně tendence, že bych ti mohl mávat klidně, ale ty bys to neviděl, takže... A víš, co uděláme, jak budeme na samřicama, tak to osolíš a půjdeš do stoupání. Dobře. Jestli já to uvidím tady od tebe. Či tak já zasouvám klopky teda. Tak. Já myslím, že když poletím úplně za tebou, že toho chytnou nějaký poryv? Nevím, mám dát stoupání, forsáž stoupání, jo? Jo. Dobře, jdu na to. Já myslím, že ulítáváš mi. Odporný, to je fakt úplně děsivý, jak je to maličky. To křídlo, když se pám na to křídlo doleva, tak... Já to mám bílý. Kdybych si tam smeták natáhl, tak mi to vyjde. Já tě vidím, oho. Já tebe taky, Počkej, co udělám zvenku? Jo, jsem žlutej, no. Ale křídlo je úplně bílý proti mně. Já tě vidím bílo-žlutýho a já bych měl být černo-žlutej. Přesně tak, si černo-žlutej, no. Dobrý, tak to odpovídá. Ale zase z toho fakt pěkně vidět, to si musí nechat, no. No, já nevím, kde jsi. Já pod tebou, za tebou. Teď tě dolítávám, zvedám to. Co to dělá za to? To letadlo dělá zvuk, jak kdyby se měl rozpadnout každou chvilku. Fuj. Jestli jsem z něčeho měl závrať, tak tady z toho budu mět teda určitě. Vypadá jak... Koženka. Škoda 105L vevnitř. Kolik to stojí v reálu to letadlo? Doufám, že to je aspoň levný. To je dobře milion, si myslím. Možná jde na půl, tak typuju. Někdo má tady bazén velikej. To je rybník. Já už tě vidím, ty stáčíš tam. No. Ty to na mě píská, že to padá, bože, to je strašný letadlo. Už to taky na mě píská. Zlaté Zlín, kurňa, Zlaté Zlín. Já jsem si za to zvykl, já jsem si zžitej. Já teda ne, jako lítám s tím, to udělá loping, jo? Teďka já tě zkusím nějak. Pod tebou, nad tebou, vedle tebe, op. Dobrý. To jsem posral. Počkej, ty zatím jak jsi... Spadl jsi? Jo. A můžeš se sem vrátit?
No můžu tě doletět zase, ale já chci jiný letadlo teda. Dobře, dobře, jdi si tam co chceš. Jo, já jsem normálně nějaký pilot F-16, tady to jenom tak pípá, ta minimálka, ne? Jakože to drtím tady úplně na úhlu náběhu a při minimální pádové rychlosti. To vypadá fakt jak jako RC model spíš než letadlo. A ty jsi kde teďko? Za tebou. Ty jsi za mnou, jo? Aha. Uh-huh. Tyjo, to lítá pomaličku, to je dobrý, s tímhle se nějak zžijem, zlítáme, počkej. Já tě doletím, zkus se nějak držet rovně. Ty pože, to je úplně jak dětská hračka, to je hrozný. Já tu mám minimálku 60. To fakt vypadá jak RC model. Jako to má letadlo, jo? Mhm. Já jsem po tvé pravé straně. Teďka nabíráš výšku. To asi neustoupám s tebou. Ale jo, možná jo. Já se teď ubral. Aha. Ale podle mě já padám. Levá strana. Padám. Bum. A je po mně. A seš pryč. To je něco, to je historie.